Not the true Sabriska, Rome give a bid you. Not the true Sabriska, Rome give a bid you. A díky tomu se nedostaneme až úplně na vrcholek. No a to vadí, protože když už jsme tu, jsme chtěli jít všechno. Ale jelikož se tam blízká, vítr fouká, tak tam nemůžem. A teraz se budem nacházet na skalatém plese, který se nachází ve výšce 1751 metrů nad morem. A jak otočíme kameru, tak uvidíte krásný výlet na slovenskou krajinu přímo pod Tatrami. No, a to se vyplatí. Naozaj. Tak toto vyzerá. Jen jsem trochu smutný z toho, že to byla kalamita a ta kalamita tu zničila všetko. Takže až najdete nějakou dobročinnou sbírku, pomožte Tatrám, tak jim fakt pomožte. Tatry forever.